Takže čau to lidi, já vás vítám u nového videa a dneska to bude challenge sněz, co je takový divný název, ale to je no. Takže máme tady. Čekaj, já tady nasvítím. Já nevím, jestli to vidíte, je to z kořice. Z kořice mletá, ale je to tak, že je to jiný. Tak. Takže to je první. Pepř černý. Černý. Nějaká omáčka pálivá. Extrémně pálivá. A citronka. Lidičky, já se začnu na palce. Já to stopu. Takže lidi, spadla mi kamera a můžeme začít jako. Tak asi úplně začneme citronku. Citronku máme tak taky lehčí. Po pořadě. Takže. A jo, a tady máme takhle z mlíko a žičku. Žičku, jo? Malou, ne tu velkou, na polívky. Plnou žičku to musíme mít. To bude lidičky asi moc kyselý, že jo? Si myslím, že to bude hodně kyselý. Oh. Tak. Dělej. Dej to. Já to nechci nakonec, protože to kapu. To bude dobrý, ale. Tak 3, 2, 1, teď. Z toho slintám lidi. Tak teďka jdeme na. Počkej, musíme si to vypláchnout. Já už to cítím, to bude. Ale dáme tam moc, jo. Ty to máš takhle. Já si tam dám úplně stejně. Nebo ty si tam dáš málo, pak tam. Četka, no. Stačí. Ne, stejně. No. Já se bojím. Tak pojďte, snáva. 3, počkej, já vám to ještě ukážu. To smrčí. Tak to třeba. Takže 3, 2, 1. Já nemůžu. Tak teďka. Čekaj, ty pojď ještě hodně huba. Tak teďka dáme skořicu na to. Fuj ty pečo. Se ještě musím napít kámo. To se hodně páchne. Co? Dělám žičku? Takže skořicu na to. A tyhle ty ochutnávky stojí za to, že? To skoro se bude v pohodě, akorát bude trošku hořká. Takže. Takhle. Tvrd málo. Ty by to lidi, já to neumím, to pak si půjdu všude. Stačí. Takže lidi. Tak jdeme. 3, 2, 1. Yeah.
na zuby. To je tam lepší, že jo? Lidi, tohle jste... Ale má to z kukuřičky lupinky. Jo, no. Ty... Pepř, ale to pepř nedávám, nebudeme dávat dost. Tak si to okna chcípí. Tak vám. Já jsem to myslím, já jsem mohl na... Já jsem to asi božudím, tak já nebo... To je stejně, počkej, já to... No to už je hodně stejně. Tak pojďte, 3, 2, 1, teď. To v pohodě? Ne. Ah. Uj. Máš limona. Sorry, kámo. Ohlouvá se mi, já se nám spadlo. Jo, my to dohrajeme.